pořadu natočený. Co to bylo za trest? 14 dní bez gamáče. Tak jak bylo. No tady mají všichni gambáče. Já, to jsme se nemuseli tahat. Hele Jardo, kam se snesal chladit to pivo? No tamhle. Že tam byla taková skalka. Necháš to pivo? Necháš to pivo? No, na druhou stranu aspoň Jarda ví, jak vypadá příliv. A takhle vypadá odliv. Gambrinus. A život má říct.